Já jsem Linda. Já jsem Lucka. Chceme vám ukázat challenge ze skořicí. Máme tady skořici. Lucka, až tady furt snadná, byla to tady všude. Tak to uklíčíš ty, vidíte. Dobře. Vypadni. Myslím, že to stačí, ne? Ne, celou. Dělej. No, podrž tak, to naberu. Lucka, to nesežeru. Jak to rozsypeš? Jestli jsme to ještě pokurvíme, tak mám bezpočet. Tak jo, tak natřijeme. Tak my si to dáme a drž tam palce teda. Jo, my jsme dobrý. Jo. Tak jo. A tak to dám dáme. Tak jo. Jo, tak jo. 3, 2, 1, teď. Já už to mám za sebou. A jako, Já ty budu, já jsem se poblinkala. bylo to docela nepříjemný, ale To hrozně pálí. pálí to. Já jsem to zvládla. A už tak aspoň 10 let si nedám skořici. A to mě zvracelo. Je fajn. Ale jako, Oni mě skakují jako král. ještě dělat nechci. Jako pokora všem, kteří to dali. Takže ne. Ne. To pálí v krku. Mám to za sebou. A Mám to spolkla. budu jitnout. Dáme kafe. Jo. Nahrála. Jo. Ještě. Ahoj, já jsem Linda. Čau, já jsem Lucka. Budu to slyšet? Jo. Ale má dementní, ale ten střihovací dávce. Je tam dementní. Jak to? Nevím, to zkusíme. A kde to chceš stříhat? No jako u nás, mám to dementní, ale. Tak maximálně to já stříhnu domů. A tak ještě chcem vám ukázat challenge. Challenge. Ještě jednou. Challenge. Ahoj. Ještě jednou.